Fotbalisté Čechie Kralupy se hráli v sobotu 27. května důležitý zápas proti Slavii Jesenice, který by mohl zaručit setrvání v první A třídě. Čechisté začali bojovně a s elánem. Bohužel nepřesnost v přihrávkách i vzadu byla příčinou neproměněných šancí. Hosté působili fotbalověji a zlobili domácí rychlými brejky. Vynikala celá jejich útočná řada. Domácí statečně vzdorovali náporu jesenických fotbalistů. Občas situaci zachraňoval domácí brankář Jenč, ale ve 45. minutě byl proti bombě Kratochvíla s jedenáctkou bezmocný. Ve druhé polovině zápasu Slavia vystupňovala tempo. V 52. minutě Zdanovec s devítkou zvýšil skóre na 0-2. Domácí měli největší šanci v 65. minutě, ale Sluka s jedenáctkou spolu se Šolem šanci promarnili. Domácí pomalu upadali do letargie a hosté, hrající čtvrté místo v tabulce, je přehrávali. V 66. minutě druhý gól Zdanovec s devítkou. V 70. minutě skóroval Kratochvíl s jedenáctkou. A trápení domácích uzavřel v 89. minutě Táčner s desítkou. Domácí fotbalisté prohráli zápas s Jesenicí v poměru 0-5. Stínem utkání byla také zlomená noha Strakatého, k čemuž došlo při nezaviněné srážce.